Matěj, klobouk dolů, tenhle zápas se vám povedl, předpokládám, podle představ. No, tak 4-0, super. Měli jsme těžkou pozici na začátku zápasu, protože ve Blonci se nám ten zápas nepovedl. A zaplať pánbu, že jsme dali ty rychlý dva góly, což nás uklidnilo a myslím si, že to ovlivnilo hodně ten průběh. Druhý poločas už Jablonec trošku i přitlačil, my jsme se nikam nehnali, ale zaplať pánbu, vlastně, když oni se hnali dopředu, tak my jsme tam využili ty okýnka ještě a využili jsme toho, dali jsme další dva góly a myslím si, že zaslouženě dneska. Ten dobrý začátek, kdy jsme v prvním poločase vlastně vymazali ten náskok Jablonce z prvního zápasu, jak moc vám pomohl psychicky, v jaký pohodě jste šli třeba do druhého poločasu? Tak je to určitě dobrý, když máte takovouhle výchozí pozici z prvního zápasu a střelíte takhle rychle góla, tak vás to uklidní a už jste máte v hlavách, že jste tomu už blíž a že už zbývá jenom ten jeden gól do postupu nebo do postového toho a jako do druhého poločasu jsme šli, řekli jsme si to, že vlastně se nebudeme nikam hnát a máme postup vlastně zajištěný, 2-0 to bylo a hlavně si pohlídat ten zadek, protože Jablonec má sílu dopředu, ty rychlé breaky má dobře zmáknutý, takže mi šlo o to pohlídat ty hráče na krajích a doli ho vepředu potom, když vystřídal a myslím si, že jsme to zvládli dobře dneska dozadu. Ty jsi dneska dal svůj první gól v soutěžním zápase za spartianský Ačko, přestože v kádru už nějaký ten měsíc si. Takže jaký jsou to pocity stát se konečně střelcem? Tak já byl vždycky gólový, no. Ne, jako pocity super, je to super, je to hlavně, myslím si, že je jedno, kdo ten gól dá, hlavně, že to tam spadlo dneska a tím líp, že to byl ten druhý postupující gól, potom jsme přidali ještě další góly a dneska říkám, zvládli jsme to dneska jako mančáft a myslím si, že jsme všichni spokojení, všichni šťastní, že jdeme do finále. Ten Lafy, ten si gólový oslavy užívá pod prakticky každý zápas, ty jednou za čas, tak co se vůbec odehrává, nebo odehrávalo v hlavě Matěj Hybši, když dal svůj první gól. Je to nezvyk slavit góly najednou, když je střelíš ty? Jo, tak já jsem tam od toho spíš, abych těm gólům zabraňoval, ale je to skvělý pocit, když dáte gól a dal jsem svůj první gól tady doma, obzvláště to je to perfektní, i když bylo dneska docela méně lidí než na normální ligový kolo, ale super prostě dát doma gól a to, nevím, co jsem měl dělat, tak jsem jenom běžel, ale super. A každopádně, jaký ty jsi střelec, třeba v těch mládežnických kategoriích za dorost, jak často ti to tam padalo? Tak já si myslím, že v tom dorostu jsem dával určitě víc gólů, protože jsem se tam, hrál jsem tam jak na pozici záložníka, tak beka. A když jsem hrál na pozici záložníka, tak jsem nějaký branky dával, že bych byl vyloženě gólovej, to se říct nedá, takový ten klid i třeba na tréninku, to mi chybí samozřejmě, ale pár gólů jsem dal, no, zaplať pánu dneska za ten jeden. Tím dnešním gólem si přispěl k vysoký výhře, která nás posunula do finále v Edenu. Jak se na ní těšíš a jak lákavá je třeba vidět na zisku dublu? No tak samozřejmě je to cíl, který jsme si na začátku sezóny vytyčili, který ho chcem dosáhnout. Je to pro nás stejně důležitý jako pohár v lize, takže cíl je jasný, jít do finále. V Edenu to nevím, kdo tam bude, jestli Brno nebo Plzeň, ale ať tam bude kdokoliv, tak my budeme chtít určitě je porazit a zvednout to. Lukáši, gratuluju k postupu do finále. Takovýhle průběh jste si asi museli představovat. To byla ideální varianta. Tak průběh toho zápasu samozřejmě vypadal, že byl hladký. My jsme do toho zápasu samozřejmě nevstoupili nějakou oplývající formou. Bylo to takový syrový od nás, vlažnější. Ale potom jsme dokázali vstřelit branku. Když jsme dohráli situaci standardní, myslím, že to bylo, a dokázali jsme přidat druhou, což bylo do poločase 2-0. A byl to výborně rozběhlý zápas na otočení toho nepříznivého výsledku, kterého jsme si přivezli z Jablonce. Na vás, když už je ten rozdíl větší než třeba dvougolovej, je vidět najednou strašná pohoda, vy si dovolíte hrozně moc, najednou je tady skandovaný potlesk publika. Tohle jsou ty chvíle, které se v téhle sezóně opakují docela často. Jak moc je užíváš? Já si myslím, že nejen já, ale všichni kluci, i trenéři a realizační tým jsou šťastní, i potažmo divák, který vidí, že naše sebevědomí těmahle zápasama stoupá. A bych jenom chtěl, aby jsme to prostě udrželi co nejdéle, tuhle tu výkonnost, aby jsme prostě si takhle věřili furt a hráli takovýmhle způsobem a stylem, co teďka předvádíme.
Bavili jsme se s Matějem Ipšem, který dal svůj první soutěžní gol za Spartu. Ty, jestli se nepletu, máš dneska taky prémiový zápas, protože si dal svůj první gol za Spartu ze hry. To je hodně velký nezvyk. No, tak já jsem vlastně v prvním poločase měl docela šance, jak jsem vystřelil z té dálky, tak to vlastně Špit chytil. No a předtím vlastně jsem dal góly jenom ze standardky Dukle v lize a proti Slávy, a tohle byl vlastně můj první soutěžní gol za Spartu a mě se docela líbil. Teďka nás čeká finále, který jsme si dneska vybojovali. Bude v Edenu, nevíme proti komu, každopádně to může být Plzeň nebo Brno. Takže jak se na tenhle, na tuhle událost těšíš? Těším se na to samozřejmě, tak dostali jsme se do finále, můžeme říct, že jsme se dostali do finále obou dvou soutěží, protože nám stačí vlastně vyhrát jeden zápas a můžeme se stát mistři a to samý je s pohárem, takže si myslím, že jsme to suprově rozjeli a je to pro nás motivací do toho prostě vstoupit tak, aby jsme se stali vítězi a chceme se na ty zápasy oba dva připravit.